Nebo tvoje trénink točit, ten seru, vole. Idioty, vole. Ale jinak máš docela velký FPS. Že? Že máš velký FPS jinak. Tak. Jako bez natáčení. Mám kolem tak stavky, ale no. Šeci poté už někdy. Sem, ne? Ale tak počkej na boje, boj tady ještě není. Areu, tak mám třeba jenom 40 FPS, to je hrozný. Tak si sníš FPS a hraj stabilně na menší. Ale to je hrozný, to prostě nejde si hrát, to je strašný. Dá se s tím hrát, začíní se to bez problému zvykneš. Já si nechci hrát, to seká, vole. Neseká, za 3 dny si na to bez problému zvykneš. Není to úplně stejný potom za 3 dny. Ne, není to úplně stejný. Stejný. Žubu, ty vole. Je to stejný, že jsem to měl úplně stejný a hrál na kilo 2 roky. Dobrý, prosím tě, bych seš nagelovat, ty vole. Je to stejný. Ale ty jsi se chytrej, to zase. Je to stejný, když si na to pak zvykneš. Tadaš hubu už, nebyla. Je to ale stejný, nezmíníš. Ale smrdí ti koule. No ale furt je to stejný. Já jsem máma třeba. Tak, ale to mě na to nic nemění, že to furt stejný, ale. Ano, tak to je stejný, tadaš hubu, vole. Idiota, prostě že není. Checkpoint. Vidíte? Stejně je to stejný. Checkpoint. Tadaš hubu, idiota, tam zakempený. Mentál, tak počkej, co u těch pointů, jo? Jo, jeden vyběhá, ven. Tak počkej. Pojďte všetci za ním, hej. Kde u mě tady? Dva u mě, u těch pointů. Na něj laky. Ten to on dostal úplný. Nič mu nebere, hej. Ten je na tom poli, bacha, na tom poli, ne. Já ho mám zda. Sniper. Dostal jsi. Už běží do města. Do města nakoupit. U mě, kurva, ne! Oni jsou tam běhají, ke mně vždycky běží, ty p***e sám dělá. A kde jsou? Vítej nikdo na ní. Tom poli je zase, nebo nevím. Tom poli je znovu, bacha. A jdu na něj. Taky. Ne, nechoď na něj. Je jo, trefáš, bude mířit. Sem. Tady je. Ty vole, na poli nikdo není. Tady u mě, tady je, nebyla, u mě. Ty jsi sám na mapě. Jo, tady je. Tík do tobě. Tady je, z boku to nevidíš, ty vole. Já střelím do někoho jiného, těch je víc, ne, ty magore. Je já jenom. Další u mě. Hej, tady je, Hrony, tady je, Hrony. Hej, to čo je za cheater a hento? Kdo, keho?